Když se díváme na to, co dělá dnes Řím, podívejme se na to, co dělá Boží lid, co dělá církev. Podívejme se nazpět do roku 2015. Byl jsem na zasedání generální konference v San Antonio. Vždy tam rád chodím, potkám tam mnoho přátel. Ale místo toho, abych zůstal u propagačního stánku a setkával se s lidmi, Pán mě vedl, abych strávil čas posloucháním toho, co se děje v sále. Celý týden jsem tam seděl a jen jsem poslouchal jednání. Všichni se soustředili na ordinaci žen a pak skoro všichni odešli. A pár lidí si všimlo, že během následujících dnů proběhly některé zásadní změny v našem fundamentálním učení ve čtvrtek a v pátek. Jednou ze změn, která byla odsouhlasena, bylo to, že více jak 150 let jsme věřili a učili, že duch proroctví je stálý zdroj pravdy pro církev. Světlo vedení a inspirovaný zdroj prorockého materiálu, který můžeme použít jako průvodce, tak jako používáme Bibli pro doktrinální vedení, tak používáme ducha proroctví, aby nám dal vedení na každý den a ukazoval nám cestu, abychom nepropadli pokušení a pomohl nám ve vedení ke křišťálovým vodám před námi. A také nám dává zdravotní poselství. Ale během této generální konference byly učiněny dva návrhy. Jedním z nich bylo změnit slova tak, aby duch prorocký už nebyl považován za zdroj světla. Druhý návrh se týkal druhého bezprostředně brzkého příchodu, což bylo přes 150 let adventním poselstvím. Půlnoční volání, že nich přichází, vyjděme mu naproti. Oba návrhy byly navrženy ke změně. Abychom místo bezprostředně brzkému příchodu věřili brzkému příchodu Ježíše, což může být brzy, může to být relativně brzy, může to trvat stovky let od dneška. Obě změny byly navrženy. Vyvstala nějaká opozice, předsedající dal všem příležitost se vyjádřit, proběhlo hlasování a většina delegátů potvrdila změny, takže církev adventistů sedmého dne už nemá ve svém fundamentálním učení ducha proroctví jako zdroj pravdy a není považován už za inspirovaný. A Ježíšův druhý příchod už není bezprostředně brzký dle oficiální církevní pozice. Byl jsem tam, smutně jsem těmto změnám přihlížel, ale neuvědomil jsem si aplikaci, tu důležitost těchto rozhodnutí až do tohoto roku, kdy se mi to díky Pánu objasnilo a vše se mi to propojilo dohromady. Další věcí, která se v církvi stala, je ta, že organizace Ellen White Estate, která vede spisy Ellen White, tiskne je pro veřejnost, organizuje je, tiskne knihy a elektronické verze, tak je zajímavé, že v červenci 2015, jen pár dní po odhlasování toho, že duch proroctví už není inspirovaným zdrojem, vydali nový tiskopis manuskriptu Ellen Whiteové, což je dopis bratrovi Butlerovi z 6. června 1875. A tady je, co napsala. Mám nyní za to, že svědectví vymizí z Božího lidu. Budou odstraněny. Mám ohledně toho nějaké světlo, ale teď ho nemohu předat. Kristus řekl, je ještě mnoho věcí, které bych vám chtěl povědět, ale vy byste je teď neunesli. Takže sestra White došla k závěru ještě docela dlouho předtím, než zemřela, že církev zaujme oficiální stanovisko odstranit její pozici a odstraní její svědectví. Ale tento spis v církvi nebyl znám až pár dní po generální konferenci. Myslím, že E.G. White Estate pravděpodobně vnímal, že by to měli vydat, když viděli, že toto stanovisko bylo už zaujmuto a naplnilo se tím proroctví. Teď to zhrnu. Máme Řím v minulosti, máme Řím v současnosti. Máme církev s jasnou pozicí, adventní hnutí a teď církev v současnosti dělá kroky zpátky ve své základní věrouce o brzkém příchodu, což je fundamentální věrouka. Proto jsme nazýváni adventisté. Očekáváme bezprostředně blízký příchod Ježíše Krista. A adventní lid přiznal, že duch proroctví, svědectví, že je odmítá jako inspirované spisy, takže jsme teď v horké vodě. Vnímal jsem to jako smutnou událost. Ale teď se podíváme na to, jaké z toho jsou aplikace.
V únoru 2015 jsem dostal telefonát a někdo řekl, Davide, pán by ti chtěl říci následující. No, jsem trochu zdráhavý přijmout bez filtru něco, když někdo řekne, mám pro tebe poselství od Boha, ale naslouchal jsem a bylo to od Boha. Myslím, že se to vztahuje na nás všechny. Davide, mám hodně toho, co tě chci naučit, ale potřebuji s tebou strávit více času. To je pravda pro nás všechny. Já jsem to přijal a řekl jsem, pane, prosím, odpusť mi, jsem tak zaneprázdněný. Pracuji v tolika zemích, ale chci s tebou strávit tolik času, kolik chceš. Chci se učit. A během několika měsíců mi Bůh ukazoval věci, ale v té chvíli jsem si neuvědomil, že to bylo součástí plánu toho, co mi Bůh chtěl ukázat. Později jsem přišel na to, když se mi to vše propojilo. Vše dávalo smysl a já viděl tu návaznost informací, které dávaly smysl. 30. dubna 2015 jeden můj přítel, odevzdaný student Bible, který vydal nějaké materiály o biblickém proroctví a stále píše akademické materiály, on mi napsal a řekl, Davide, měl jsem sen. 30. dubna 2015 a hlas mi řekl, ještě 5 měsíců a budu čistit kmen Levího. Já jsem si to přečetl a odkazuje se to na Malachiáše 3.3. Boží zaslíbení očištění. Týká se to tady Eliášova poselství. Je tu proces očištění. A kmen Levího se musí odkazovat na lidi, kteří byli Bohem vybráni pro práci ve svatyni a vykonávali posvátné věci. A Bůh bude konat speciální očišťovací proces a řekl, přidal jsem 5 biblických měsíců a vychází to na den smíření, 23. září. Nevím, co to znamená, ale věřím, že Bůh udělá 23. září 2015 něco speciálního. Ten den papež také přiletěl do Spojených států, což není náhoda. Věřím, že Bůh dovolil, aby papež přijel tento den, a ne dříve. A ten den byl dnem, kdy papež musel přijet do Washingtonu. 9. a 10. července 2015 udělala generální konference rozhodnutí o duchu proroctví a brzkém příchodu, což jsem právě probral. A my jsme tyto dvě fundamentální věrouky ztratili na úrovni oficiální pozice církve. Samozřejmě já jsem to nezměnil a tisíce z Izraele to nezměnili, ale oficiální pozice organizované církve odmítla brzký příchod Ježíše Krista a odmítla ducha proroctví jako inspirovaný zdroj pravdy. Takže to se stalo, když se podívám do kalendáře 9. a 10. července. 19. září byl další den. Velmi zajímavé, natočil jsem video, protože pán mi ukázal, že tak jako se začínají dít věci na zemi, bylo to jen pár dní před příchodem papeže a dnem smíření, ukázal mi, že se něco od dní smíření stane a tak jako postupují věci na zemi, tak postupují i v nebi. Podíval jsem se zpětně na video, které jsem natočil na YouTube a bylo to video z 19. září. Řekl jsem v něm, že pokud se věci pohybují vpřed na zemi, tak v nebi se také něco děje. A jediná věc, kterou o nebi víme, je, že se nacházíme ve vyšetřujícím soudu, soudu nad mrtvými, a jediná věc, ke které může dojít, je přechod k soudu nad živými. Řekl jsem tam, mějme oči otevřené. Nemohu to říci s jistotou, budeme muset sledovat a uvidíme, ale věřím, že toto se začíná dít. Někteří moji přátelé souhlasí, někteří ne, že nedělní zákon je začátek soudu nad živými. Studoval jsem to. Ve skutečnosti nedělním zákonem začíná soud nad živými pro svět. Ale je tu předchozí příprava a soud Božího lidu musí proběhnout, protože až přijde nedělní zákon, není to začátek, je to závěr času pro Boží lid ostatku. O nedělním zákonu už musí být připraveni, protože plevel musí být oddělen od klasu.
a pak musí přijmout Ducha Svatého, pozdní déšť. A musí jít v hlasitém volání. A pak přichází soud na zbytek světa. Ale soud nad církví musí přijít předtím, protože to je proces přípravy. A čím více jsem to za ta leta studoval, byl jsem více přesvědčen, že se něco stane. Ale tento rok jsem se úplně přesvědčil a podělím se o tom s vámi. 23. září papež zabírá Washington o dní smíření. Tady je moje přesvědčení. Tento rok, posledních pár měsíců, kdy jsem byl v Evropě, kdy jsem kázal a navštěvoval projekty v 7 evropských zemích, začal jsem chápat různé věci a pochopil jsem téměř všechno, a když jsem přišel do Spojených států, něco málo chybělo. A během asi týdne mi pán ukázal zbytek důkazů. Dovolte mi se podělit s vámi, na co jsem přišel. Toto jsou závěry, ke kterým jsem došel. Paralely. Roku 2018, tu je podobnost s Římem. Římané zaútočili na podzim roku 66. Odstoupili a vrátili se zpět roku 70 na jaře. To je přesná paralela toho, co se děje dnes s Římem a USA a v jejich vztahu. Řím přišel na podzim. Tak jako roku 66 po Kristu. Přišel na podzim 2015 do Spojených států. Všechny dveře byly otevřeny. Prezident Trump šel do Vatikánu, prezident Obama tam šel také několikrát, prezident Trump řekl papeži, udělám cokoliv řekneš. Takže jednoduše výkonná, zákonodárná a soudní větev byly v té době zabrány. A pak odešel. Jejich vliv nezanikl. Ale všichni zůstali v pokoji. Svoboda kázat. Život šel dál a ti, kteří se připravili, ti, kteří se rozhodli následovat Boží vedení, to byli schopni udělat. Tak jako dávní křesťané mohli odejít z města, naprosto bez překážek. A když Řím přišel o 3,5 roku později, žádný křesťan nepřišel v Jeruzalémě o život. Podzim 2015, o 3,5 roku později, je jaro 2019. Jen pár měsíců před námi. A jsem přesvědčen, že se něco stane. A že se to stane na jaře 2019. Začne druhý útok Říma. A tentokrát to bude vážné. A tentokrát to zahrne zákonodárství, zahrne to zničení a ztrátu života. A něco se stane. Ve skutečnosti to neříkám jen proto, že jsem přesvědčen. Mohl jsem mít důkazy všude kolem mě, z knih, z komentářů vysoce postavených katolíků, také ze snů a komentářů lidí, kteří obdrželi slovo, plus Boží slovo, plus rozhovor s mým přítelem kazatelem, který z písma přišel na to samé. Nechám, ať on to sám vysvětlí v celé sérii. Ale teď budou dostupná dvě videa a uvidíte, jak písmo spolupracuje na těchto událostech. Takže se něco stane v březnu a dubnu 2019. Můžete si říci, čekali jsme dlouho, na obzoru není žádný nedělní zákon, nic se neděje. Nedělní zákon tu je od roku 2015 a dále. Je skryt pod zákonem životního prostředí. Jeden z mých přátel z Guajany byl delegátem na mezinárodním setkání Spojených národů, které bylo v Evropě ohledně životního prostředí. A vrátil se a řekl mi, že vše z těchto zákonů zahrnuje neděli. Mají tam neděli jako den bohoslužby rodin, vynucené tresty a později, když papež přišel do Washingtonu, někteří naši přátelé tam šli a mluvili s některými knězi a kardinály, kteří se na ně šli podívat, když tam šířili velké spory. A oni také dostali potvrzení od katolických kněží, že Dominus Dias a další literatura o životním prostředí je skutečně o nedělním zákonu. A biskup řekl, mladí muži,
jsi velmi pozorný. Přesně o tom to je. Takže když si myslíme, že tu není žádný nedělní zákon, jsme slepí. Vše je na místě. Je to pouze záležitost vynucení. Všechny národy světa už o tom dávno jednaly. Spojené národy už odsouhlasily, jak to vynutit. Jen čekají na příležitost, až Bůh uvolní větry, aby se to mohlo stát. Já věřím, že se to stane v březnu nebo dubnu v souvislosti s paralelami. To je moje přesvědčení. Připustíme, že se to nestane. Chvála Bohu. Předpokládejme, že máme více času. Chvála Bohu. Ale já to nepřipouštím, protože paralely, které mi Bůh ukázal, nám říkají, že máme být připraveni. A pokud bych čekal, až když bude vidět, co se to děje, a budu se chtít připravit, byl bych jako nemoudrá pana. Začnu se připravovat potom, až se všichni probudí do reality, Ježíš přijde a to bude už příliš pozdě. Ani jedna pošetilá pana nepřišla na svatbu, jen ti, kteří se předtím připravili. Teď je ten čas přípravy, máme pár měsíců na přípravu, takže toto se týká Říma. Podívejme se na další paralely v církvi. Pamatujte si rozhodnutí církve adventistů sedmého dne. Nejvyšší hlava a autorita adventní církve je setkání generální konference se všemi delegáty z celého světa. A už nějakou dobu jsem věděl, že většina členů církve už nevěří v bezprostředně brzký příchod Ježíše a už nepodporují ducha proroctví jako inspirované spisy. A to se samozřejmě odrazilo v hlasování, které proběhlo. Tak jako když Ježíš byl odmítnut Jeruzalémem, Izraelem roku 31 po Kristu, tak jsme také zlomili jeho srdce roku 2015. On nám poslal své proroky a my jsme je odmítli. Sestra White řekla, jsem toho názoru, že svědectví budou odmítnuty a odstraněny. A to se přesně stalo roku 2015. Ale aplikace je takováto. Poslední boží lid ostatků má znamení. Podle zjevení zachovávají boží přikázání a mají svědectví, což je duch proroctví. Když hlasovali o odstranění ducha proroctví jako inspirovaných spisů, ztratili znamení. My jako lid, organizovaná církev, jsme ztratili jedno znamení, které nás činí božím lidem ostatků. Samozřejmě ti, kteří tomu stále věří, to nestratili, ale ti, kteří hlasovali odmítnout, což je většina světové církve, delegáti, ztratili status boží církve ostatků. Chválím Boha, že v církvi jsou stále tisíce a možná stovky tisíc, kteří stále věří v brzký příchod Ježíše a duchu proroctví. Ale odmítnutí ducha proroctví je odmítnutí znamení božího lidu. A ztráta brzkého příchodu Ježíše jako ústřední části našeho poselství je ztráta půlnočního volání. Co je půlnoční volání? Když 10 panen spalo, zaznělo půlnoční volání, ženich přichází, pojďme mu naproti. Pokud to poselství nemáte, je nám řečeno, že ti, kteří poselství odmítli, jejich nohy jsou ponechány v naprosté tmě a brzy opustí stezku. Takže tyto dvě změny, které jsme udělali roku 2015, odráží odmítnutí poselství, odmítnutí věrouky, že Ježíš brzy přijde. O tom všem je adventismus. Je o přípravě světa na Ježíšův brzký návrat. Od doby, kdy Izrael odmítl Mesiáše, o Pesachu a zabili ho, roku 31 po Kristu, tak o 3,5 roku později začalo pronásledování. Když jsem viděl tuto paralelu, pomyslel jsem si, v adventní církvi nemůže začít pronásledování. Nikdo nebude kamenován, církev nemůže nikoho uvěznit, církev adventistů sedmého dne nebude nikoho kamenovat. Jak může začít pronásledování? Pane, nevidím tu paralelu. Tak uběhlo pár týdnů, přijel jsem do Spojených států a potkal jsem předsedu Unie. Právě jsem se vrátil z jednání divize. V podstatě on mluvil s mým přítelem a řekl mu, slyšel jsi, co se má stát 14. až 17. října na výročním zasedání, kde se sejdou delegáti z celého světa, předsedové unii se shromáždí a budou jednat. Administrativa generální konference nám řekla, že se ustanoví takové nařízení, které dovolí administrativě generální konference káznit členství, kontrolovat ordinaci kazatelů po celém světě.
memberships control the ordinations of the pastors around the world. To jim dá to, co potřebují, aby káznili některé rebelující divize. A zjevně se to stane. Ve skutečnosti, když natáčím toto video, děje se to. Za pár dní dojde k hlasování. Bude to v neděli, myslím. Ale brzy to uvidíme. Máme přátelé na výročním zasedání, kteří nám dají vědět. A když se to stane, tak pár mužů a žen bude mít schopnost kontrolovat členství kohokoliv na světě. Všechny členy. Obyčejně dříve církevní shromáždění kontroluje členství jednotlivců a unie kontroluje ordinaci kazatelů. A tak by to mělo být. Je to decentralizováno. Pokud vložíte kontrolu vašeho svědomí do rukou pár lidí, dostanete to samé jako Řím. Dostanete zneužití a pronásledování. Dostanete hrozby, buď poslechnete, nebo... A to je přesně to, co se stane. Když jsem to pochopil, spojil jsem si to. Pronásledování přijde do církve. Zaujme své místo. Už se to děje na nižší úrovni. Ale na světové úrovni se to ještě nestalo, protože neměli tu moc. Ale za pár dní budou mít tu moc kontrolovat a hrozit a vyčlenit kohokoliv ve světě, to znamená předsedy divize, unie, sdružení, církevní členy, pokud neposlouchají lidskou autoritu, mohou být kázněni a zbaveni členství. Takže tu máme dvě paralely. Řím v minulosti přichází roku 66, útočí a ničí o 3,5 roku později. Pak máme Řím současnosti, přichází do Washingtonu na podzim 2015 a přijde a bude ničit o 3,5 roku později. Máme církev odmítající Krista roku 31, pronásledování začíná roku 34, o 3,5 roku později. Máme církev odmítající základní fundamentální věrouky o tom, kdo jsme jako lid, naše znamení jako boží lid ostatků, a odmítáme brzký příchod a ducha proroctví. A o 3,5 roku později začne typ pronásledování. Proč by to Bůh dovolil? Inu, dokonale to sedí. Říká se tomu tříbení. Žijeme v době tříbení. V této době se musí boží lid rozhodnout. Musíte si vybrat. Rozumíte adventnímu poselství? Rozumíte tomu, odkud jsme přišli a kam směřujeme? Přijímáte svatyni a to, co Ježíš dělá ve svatyni svatých? Rozumíte poselství a poslání, kterým máme připravit svět na Ježíšův příchod? Nebo si říkáte, časy se mění, vše je jinak, nezáleží na tom, čemu jsme dříve věřili. A pomalu, ale jistě, se v církvi vytváří dvě skupiny. Ale stále je mnoho lidí uprostřed, ještě hodně kompromizují. To se ale musí změnit. Než přijde pronásledování, tato kompromizující skupina se musí rozhodnout. To znamená, že hrozba být zbaven členství a disciplinován je poslední událostí, která způsobí, aby si lidé vybrali. Buď budu věrný Bohu, nebo člověku. A tak by to mělo být. Bolí to? Přáli byste si, aby se to nestalo? Ale předtím, než přijde pronásledování, musíte být na jedné z těchto stran. Plevel a obilí se musí oddělit. A smutné je, a je mi z toho do pláče, že se rozdělí rodiny, většina církve bude následovat lidskou autoritu, malá skupina se bude řídit božskou autoritou, jejich svědomí nebude ovlivněno. Budou přes všechno věrni Bohu. A tak to musí být, než přijde pronásledování. A jak víme, Řím a Spojené státy vydají zákony, které se nakonec stanou národním nedělním zákonem, dokonce i s trestem smrti pro ty, kteří se odmítnou podřídit. A pokud vždy ze svého pohodlí posloucháte, co říká člověk, aby nikdo nic neřekl a byli jste více v pohodě, přidáte se na stranu poslušných nedělního zákona. You're going to continue right with Sunday laws and obey them.
Ti, kteří jsou Bohu věrní v malém pronásledování, budou věrní Bohu i ve velkém. Budeme tedy čelit těžkým časům, ale pronásledování z církve je pouhým rozdělováním, které Bůh dopouští, aby se lidé rozhodli, na které straně chtějí být. A brzy potom, když přijdou lidské a občanské zákony, přijde oddělení těch, kteří si vybrali lidskou autoritu od těch, kteří si vybrali božskou. A Bůh potom může vylít Ducha Svatého a hlasité volání může začít. Nepřeji si, aby kdokoliv ztratil rodinu. Modlím se za své děti, za mé bratry, sestry a rodinu. Modlím se za své spolupracovníky a jejich rodiny a vím, že to je doba úpěnlivých modliteb. Měli bychom se ujistit za prvé, že jsme my připraveni a potom, že jsou připraveny naše rodiny a sdílet toto. Pokud vůbec nevěříte, že se cokoliv stane, pravděpodobně nebudete připraveni. Ale drobet vám poradím. Bůh nestratí nikoho, kdo chce znát pravdu. Bůh nedovolí nikomu, aby byl ztracen, když je vzhůru a prosí o světlo. Takže můžeme mít pokoj, pokud mluvíme s Bohem a prosíme ho o vedení. Protože to není o této přednášce. Není to o mně. Bůh musí brzy přesvědčit každého s realitou. Věřím, že na svět přijdou události. Ve skutečnosti včera začalo docházet ke kolapsu trhů. Věřím, že Bůh dovolí větší události, aby ukázal, že se něco děje. Nepřekvapí nás. Pokračujeme dál. Vyšetřující soud začal 22. října 1844 soudem nad mrtvými. Patří to mezi silné základy církve adventistů sedmého dne. Je to datum, kdy Ježíš vstoupil do svatyně svatých a začal očišťovat svatyni. Začal soud nad mrtvými. A soud nad živými musel začít v určitém bodě. A zde je, kdy začal. Soud nad živými začíná od Božího domu. První vedení a pak členové církve. A pokračuje se zbytkem světa a hlasitým voláním. 1. Petrova 4.17 říká, neboť je čas, aby soud začal od domu Božího. A Ezechiel 4 mluví o tom, kdy začne soud. Pečeť je vložena na čelo mužů, kteří sténají a vzdychají nad ohavnostmi a soud začne od starších mužů, kteří byli před domem. Takže naši vedoucí byli první, na které se Bůh zaměřil. A pak došlo na členy. Nevím, kde je ten dělící bod. Musíme být velmi blízko. Ale jako členové církve se musíme za naše vedení modlit a modlit se musíme také za sebe. Podívejme se na 10 panen. Příběh o 10 družičkách znáte. Šli, aby se potkali s ženichem. To znamená, že jsou adventisté. Čekají na advent ženicha. A je psáno, když ženich dlouho nepřicházel, začali všechny podřimovat a usnuli. Takže stav celé církve je ve spánku. Není probuzená a neuvědomuje si, co se děje. Uprostřed noci se však ozval křik, hle ženich, vyjděte mu vstříc. Všechny se probudili. A tehdy bláznivé zjistili, že nemají dost oleje. Bylo to volání probuzení, kdy jste zjistili, zda máte olej nebo ne. Snažili si ho půjčit, ale oni jim řekli, jděte si ho koupit. Zatímco šli nakupovat, přišel ženich a ty, které byly připravené, vešli s ním na svatbu a dveře byly zavřeny. Když čtete dál, zjistíte, že nemohli vejít dovnitř. A když se zavřely dveře, nikdo z Božího lidu, ti blázniví, kteří se nepřipravili, nikomu z nich nebude dovoleno vejít. To je pravděpodobně nejtragičtější agónie mysli, jakou si dokážu představit. Znát pravdu, vyrůstat v pravdě, chápat adventní poselství, chápat svatyňovou službu, ale být bezstarostný. Poslouchat druhé. Není se čeho obávat, ještě to bude dlouho trvat, nemusíme nic dělat a když je posloucháte, ztratíte svou duši. Uvidíme, že sestra White řekla to samé. Jen když budete připraveni a budete mít ve své lampě olej, ten raný déšť, to vylití Boží moci, abychom činili pokání a napravili naše chyby, smili veškerou světskost, vyznali všechny naše hříchy a připravili cestu králi, aby mohl přijít. Jen ti, kteří tuto přípravu učinili, mohou přijmout pozdní déšť a poté jít na večeři na svatbu.
Konec doby milosti pro celé lidstvo přijde a bude pokračovat a skončí krátce před zjevením Pána Ježíše v oblacích slávy. A bude prohlášeno, že ti, kteří jsou nespravedliví, budou nadále nespravedliví a spravedliví budou nadále spravedliví. Ale předtím je třeba vykonat práci. Pro Boží lid se zavřou dveře, ale zůstávají otevřené pro ostatní. Poslední události, strana 182, píše se tu. Čas Božího soudu je časem Boží milosti pro ty, kteří ještě neměli příležitost poznat pravdu pro zbytek světa. Při dopadu soudu hledají odpovědi. Bůh se na ně s láskou dívá. Jeho srdce je pohnuto soucitem. Bůh je milostivý Bůh, všechny chce zachránit. Jeho ruka je stále ještě vztažena k záchraně, zatímco jsou zavřeny dveře těm, kteří vejít nechtěli. Vidíte? Jsou tu zavřené dveře pro ty, kteří znali pravdu. A když se ty dveře zavřou, jako v Noémově arše, ti, kteří byli venku, venku zůstali. A ti uvnitř zůstali uvnitř. Proto dnes kážu toto poselství, představuji toto poselství s pláčem srdci, abyste byli připraveni. Možná už jste, chvála Bohu. A pokud nejste a jste bezstarostní a spíte a jste v pohodě, probuďte se. Máme pouze pár měsíců na přípravu a o tento čas přípravy se sdílejme s našimi rodinami. S manželkou jsme přiletěli do Spojených států, protože tu máme rodinu, s kterou se chceme o toto poselství podělit. Už jsme to říkali našim dětem, švagrům a švagrovým. Ještě máme další rodiny, s kterými si chceme podělit. Není už čas, je to urgentní poselství. Všichni se musí připravit. A pokud by nám Bůh dal více času, je to v pořádku, jsme připraveni. Ale pokud bychom toto poselství nepředali a dveře by se zavřely, lidé se k nám obrátí, řeknou, vy jste to věděli a neřekli jste nám to. Takže konečně přišel čas a nebude tu žádné zpoždění. Pán řekl, přijde čas, kdy už nebudu více otálet. Vědění nebude posunuto. A tady se teď nacházíme. Není tu více zpoždění. Řeknete si, nevidím, že by se to dělo. I tak se připravte. Ale já tomu nerozumím. I přesto se připravte. Ale já nevěřím, že to bude tak brzy. I tak se připravte. Vidíte, Bůh vždy varuje. Vždy varuje. Amos 3.7. Hospodin nebude činit nic, pokud neodhalil své důvěrné sdělení svým služebníkům prorokům. Noé kázal 120 let. Izraelovo odmítnutí jejich mesiáše se nestalo náhodou. Bůh jim dal 490 let, aby věděli, co se děje v 70-týdenním proroctví z Daniele. Ninive, Jonáš kázal 40 dní a oni činili pokání, byli varováni. Byli pohané. Bůh je mohl ignorovat a zničit, ale dal jim příležitost. Vyšetřující soud, když začal 11 let, 1833 do roku 1844, měli příležitost kázat po celém světě. Ježíšův druhý příchod, hlasité volání obletí zemi. Bůh nebude činit nic, aniž by to nejdříve nezjevil svým služebníkům. A něco tak důležitého, jako předstoupení našich jmen před soud, soud živých. Bůh nás nepřekvapí. Toto poselství uslyšíte ze všech koutů světa v každém jazyce. Předtím, než Bůh uzavře dveře, budete mít příležitost dát svůj život do pořádku s Bohem. On vás nepřekvapí, jedině, že byste se odvrátili. Nebo byste poslouchali ty, kteří říkají žádné obavy, toto je fanatické poselství. Bůh vám dá příležitost. Co s tím uděláte, je jiný příběh. Nevaroval by nás před tím, než naše jména přijdou před soud? Bude a varuje. Připravte se, připravte se, připravte se. Viděla jsem, že ostatky nejsou připraveny na to, co přijde na tuto zemi. Zdá se, jako by většina těch, kteří vyznávají, že věří, že máme poslední poselství milosti, byla otupělá a apatická. Můj provázející anděl zvolal hrozivě slavnostním hlasem. Připravte se, připravte se, připravte se, neboť brzo přijde krutý Boží hněv. Jeho zuřivost bude vylita nesmíšená z milostí a vy nejste dosud připraveni. Celé legie zlých andělů jsou kolem vás a snaží se vás obestřít hroznou temnotou, aby vás polapili. Příliš snadno se necháváte odvrátit od díla přípravy a od nejdůležitějších prav pro tyto poslední dny. Je to o vás? Kolem nás jsou legie andělů, příliš mnoho práce, spoustu jiných věcí, dokonce i v Božím díle jsme tak zaneprázdnění. Připravte se, připravte se, připravte se, chci být připraven. Za své doby Ellen White řekla, toto je vážné sdělení církvi, ani jeden z 20 těch,
jejichž jména jsou zapsána ve zborové knize, není připraven ukončit svou pozemskou pouť. Ani jeden z 20. Zajímalo by mě, jestli je to dnes lepší. Nebo je to horší? Podle mě je to o mnoho horší než jeden z 20. Se vší světskostí, tisíce byli pokřtěni bez přípravy, někteří neslyšeli o svatyni, někteří neslyšeli o zdravotním poselství, někteří ani neslyšeli o darech a desátcích, byli v masách pokřtěni. Mnoho let jsem žil v Jižní Americe, pracoval jsem a kázal ve více jak 100 zemích. Jsou země, kdy najednou křtí 20-30 tisíc lidí. Kde jsou dnes? Nikdy neměli dobré kořeny, nechápali poselství, většina z nich odešla zadními dveřmi, ale pocítí 7 posledních ran stejně jako členové církví, které odporují Božímu zákonu. Poslední události, strana 172. Toto je velmi vážné. Co když je dnes připraven pouze jeden ze 100? To znamená, že ve shromáždění 500 je možná 5? Možná 10? Jakmile někdo zjistí, že jsou venku a není cesty zpět, bude všude hlasité volání. Budou říkat svým kazatelům a vedoucím. To ty jsi mi bránil, abych nepřijal pravdu, která by mě uchránila od této strašné hodiny. Lidé se obraceli s nenávistí proti svým kazatelům a vyčítali jim. Vy jste nás nevarovali, vy jste nám říkali, že celý svět má být obrácen a volali jste pokoj, pokoj, abyste potlačili každou vzniklou bázeň. Vy jste nám o této hodině nic neřekli a o těch, kteří nás před ní varovali, jste prohlašovali, že to jsou fanatikové a zlí lidé, kteří nás chtějí uvrhnout do záhuby. Viděla jsem však, že kazatelé neunikli Božímu hněvu. Jejich utrpení bylo 10x větší než utrpení jejich lidu. Vidíte, pokud jste poslové Boží, pokud jste strážci na hradbách, měli byste být nalezeni věrní, protože se za to budete před Bohem zodpovídat. A pokud lidi připravíte, Bůh vás velmi odmění. Pokud je učíte odporovat a ti, kteří varují před příchodem Ježíše a ti, kteří k vám přijdou a říkají, slyšel jsem toto poselství, co mám dělat. O, nic si z toho nedělej, vše je normální, Ježíš nepřijde pěkně dlouho. Nic se neděje, na obzoru není žádný nedělní zákon, nic se nestane. A oni vám věří a jsou ztraceni. Oni se obrátí a jejich krev bude na vašich rukou. Bratři a sestry, nevěřte lidem. Nevěřte žádnému vedoucímu nebo kazateli. Nevěřte mně. Nemůžete věřit lidem. S tímto poselstvím musíte jít k Bohu a ať vám Bůh poví. Ať vám to Bůh potvrdí. Zhrnu tedy události v tomto poselství. Zopakuji to. 23. září 2015 ve dni smíření je mým přesvědčením, že Ježíš ve svatyni svatých vstoupil do druhé fáze jeho soudu, soudu nad živými, zvláště adventistů 7. dne, jeho církev. Na dobu 3,5 roku začal s vedením církve a skončí s členy církve o 3,5 roku později na jaře 2019. To je mé přesvědčení. Mohu říci, že to bez pochyb vím? Ne. Mohu říci, že je to přesně to, co se děje? Tomu věřím. Tomu věřím. A na tom pracuji a to učím. Ale nejsem dogmatický. A pokud někdo řekne, nejsem si jistý, to je naprosto v pořádku, to je mezi vámi a Bohem, ale já plním svou povinnost, abych se s vámi podělil, že se dveře zavřou. A tomu věřím. To je mé přesvědčení. Poté, co jsem mluvil s mým přítelem kazatelem, nikdy dříve jsem ho nepotkal, mluvili jsme spolu a on studoval knihu Daniel a je absolutně přesvědčen, že je to tak. Dám vám na to odkazy, abyste si to sami poslechli. Ale z Bible samotné můžete dokázat, že se to stane. Za druhé, 23. září Řím začal ovládat americkou vládu, zákonodárskou, výkonnou a soudní větev, už ovládá ekonomiku, nedělní zákon ve formě zákonu životního prostředí je už na místě, v prosinci budou ukončeny všechny plány. Na jaře 2019, březen nebo duben, proběhne závěrečný útok na Boží zákon a Boží lid. A mimochodem je zajímavé, že Bible hovoří o další 3,5leté periodě. A myslím, že když si poslechnete přednášky kazatele, jejichž odkazy vám dám, přijdete na to, že tu je další 3,5letá perioda, která se stane a budeme velmi dobře vědět, že jsme blízko Ježíšova příchodu. A kdy se to stane? Takže se blížíme.
Ve skutečnosti ženich přichází a je čas, abychom se s ním setkali. Za třetí, Bůh dovolí Spojeným státům nařídit utiskující zákony, které jako bouře odvějou plevel. To, co zbyde, bude malá menšina, ale oni se spojí, znovu zorganizují skupinu lidí. Bůh je očistil, přijal raný déšť. Přijmou pozdní déšť a půjdou vstříc hlasitému volání. S ženichem půjdou na svatbu. Za čtvrté, příbení, které vzrůstá od generální konference 2015, vedoucí, kteří už nejsou pod vlivem Ducha Svatého, jednali se zvyšujícím nepřátelstvím. Od roku 2015 jsem viděl mnoho změn. Předseda Sdružení v důchodu se mě právě před měsícem a půl ptal, co se děje s církví. Za poslední 3 roky se věci natolik změnily. V církvi je dovolen jakýkoliv typ špatnosti, standardy světskosti, o co jde? Podělil jsem se s ním o toto poselství, byl to vážný čas. Nikdy neuvažoval nad možností, že Duch Svatý byl už odňat od těch, kteří to chtěli. A ti, kteří jednali nepřátelsky proti těm, kteří káží a žijí přítomnou pravdu. A přesto chrání a propagují světskost v církvi. Za páté. Událost posledního tříbení bude typem pro následování, ve kterém bude každému členu církve pohroženo s poslušností lidským zákonům v církvi, církevním nařízením, nebo budou disciplinováni. A to se děje teď. Událost je tady, lidé jsou na místě. A na výročním zasedání generální konference by měla být zaručena. Vyvrcholí to roku 2019, přesně 3,5 roku po setkání generální konference v červenci. A krátce poté bude jednat Řím. Za šesté, členové z obav ztráty členství a práce budou rychle poslušně církevním nařízením, ti, kteří si zvolí jít za svým svědomím, budou disciplinováni. Dle výběru si každý člen církve vybere stranu. A znovu. To je příprava před tím, než udeří bouře. Bouře oddělí plevel od obilí. A obilí zůstane. V milosti Bůh poslal za Lotem 2 anděly. Lot udělal spoustu špatných rozhodnutí, ale i v té milosti za ním Bůh přišel do Sodomy a řekl Lotovi, uteč, abys zachránil svou duši. Nehleď zpět. Nezastavuj se nikde v rovině, ať nejsi pohlcen. Mám stejné poselství. Bratře a sestro, utečte, abyste zachránili svou duši. Pokud nejste připraveni, máte čas na útěk. Předtím, než přijde zkáza, máte čas na útěk a zachránit duši. Smrtelný spánek světa ochromuje vaše myšlení. Hřích se vám již nejeví odporný. Boží soudy budou brzy vylity. Zachovej svůj život, zní výstraha anděla Božího. Ale jiné hlasy říkají, nebuďte vzrušeni, není žádného důvodu ke zvláštnímu alarmu. Ti, kteří na Sionu spohodlněli, volají pokoj a jistota, když to nebe hlásá, že rychlé zničení, jež zachvátí přestupníky. Svědectví pro církev 5, strana 233. Uslyšíte oba hlasy. Ďábel zvýší svůj hlas proti tomuto poselství, ale poselství se dostane ven mnoha hlasy po celém světě. Pokud Bůh opravdu plánuje zavřít dveře, ujistí se, že všichni dostanou šanci uslyšet a bude velké nepřátelství od ďábla proti tomuto poselství, protože nechce, aby byl boží lid připraven, protože ví, satanova největší obava je, že se boží lid připraví. Nikdo z nás není ještě připraven. Obraťte se k Bohu, dokud je ještě možnost. Proste Boha o očištění od vší nepravosti a sobectví. To je dílo Ducha Svatého, aby vás očistil, naplnil váš život. Bez toho se nikdo na svatbu nedostane. Modlete se za své milé. Sdílejte s nimi naléhavost. Oddělte si čas na studium a modlitbu. Malé detaily jsou velmi důležité. Pokud žijete ve městě, měl bych to říci, měli jste se odstěhovat už dávno, ale pokud žijete ve městě, odstěhujte se teď. Pokud zůstanete, bude to stát váš život. Poslechněte, co Bůh po nás chce. Máme stále ve městech pracovat, ale nemáme tam žít. Pokud jste chtěli někdy poslechnout, tak to teď víte. Čas je teď. Zapojte se do služby pro druhé. To bude vaše práce na plný čas. Nebojte se. Bůh se o vás postará. Bude vás učit. To, co se teď naučíte, bude velmi důležité pro příští rok. Někdy se Bohu musíte naučit důvěřovat. Začněte teď. A On dá růst vašim svalům.
Dožadujte se jeho zaslíbení, čtěte jeho zaslíbení a důvěřujte jim. Bůh přenese svůj lid. Připravte se, připravte se, připravte se. Poslechněte si tento velmi důležitý citát z Velkého sporu. Vztahuje se přímo na toto. Nikdo nezná den ani hodinu, zněla nejčastější námitka lidí, kteří odmítli adventní poselství. V 19. století, když někdo řekl, Ježíš přijde, nikdo nezná den ani hodinu, přesně ten samý argument uslyšíte dnes. Ježíš přijde. Jeden výrok spasitele nesmíme vykládat tak, aby odporoval jinému výroku. I když nikdo nezná den a hodinu Kristova příchodu, Pán nás poučuje a vyzývá, abychom poznali, kde se určená doba blíží. Písmo dále učí, že nebrat vážně Kristovo upozornění a odmítat nebo ignorovat, že se blíží doba jeho příchodu, by pro nás bylo stejně tragické, jako bylo tragické pro současníky Noema, že nevěděli, kdy nastane potopa. A tak nám Bůh říká, bděte, bděte, Marek 13. Co tedy říkám vám, říkám všem, bděte. Teď není čas na spánek. Bylo by to fatální. Probuďte se, připravte se. A musíte vědět, kdy to je blízko. Někteří budete reagovat. Pokud jste byli v pohodě a mysleli jste si, že to bude za dlouho a najednou se probudíte do této reality, poselství s vámi pravděpodobně zatřese, ale nebojte se, to je normální. Jděte k Bohu na modlitbě, můžete se 3 dny postit. Je zajímavé, že když jsem byl v Dominikánské republice na evangelizaci a mnoho členů chtělo vědět, jak mají reagovat, některým bylo řečeno, že nemají jít na setkání, jiní byli pozváni. Takže se modlili a postili. Ale bylo to až 3. dne půstu, kdy většina z nich přijala od Boha odpověď ve snech, viděních a bylo jim řečeno, že to je Boží dílo. A pak se svobodně zúčastnili. Tak prosím, jděte k Bohu. Postěte se a modlete se. Bůh vám definitivně zjeví. Studujte Boží slovo, podívejte se na události, modlete se za to a nevažte se k lidským názorům, nechoďte za někým, co si o tom myslíš. Myslíš, že bych měl nebo ne? Lidské názory vás nepovedou, musí to být Bůh, který vám přímo řekne. Jděte za ním, záleží na tom váš život, ale zůstaňte pokorní, udržte si křesťanský postoj, protože se máme ještě co učit. A nedovolte pomluvám, aby zničili vaši důvěru v poselství. Jděte za Bohem, ať vám řekne, co to je. Pokud jste vzhůru, duchovně vzhůru, můžete být dokonce s tímto poselstvím v souladu a řeknete, Bůh mi říká to samé, říkal mi, připrav se, připrav se, připrav se. Věděl jsem, že brzy přijde. Pokud jste tedy vzhůru, jste už součástí půlnočního volání, že nich přichází, vyjděme mu vstříc. A pak někteří z vás budou reagovat se zlostí a naštvou se. Pamatujte si, že Satanova největší obava je, že se Boží lid probudí a připraví se. A Satan je taky naštvaný. A pokud je vaše okamžitá reakce hněv a nepřátelství, doporučil bych, že vaše emoce nejsou pod Boží kontrolou, jsou pod kontrolou Satana. Doporučuji si pokleknout a modlit se a prosit Boha, aby vám dal pokoru a jednat jako křesťan. Místo nepřátelství a hněvu a boji proti poselství, klekněte na kolena, ať se Bůh postará o to poselství. Pokud to není Boží poselství, On se o to postará. Ale pokud se snažíte s hněvem zničit posla a zničit poselství, pravděpodobně nejste kontrolováni Bohem, protože Bůh nikdy takové emoce nedává. Takže mnoho z vás bude nahněvaných a nepřátelských, ale když se to stane, pamatujte, že je to znamení pro vás pokleknout a prosit Boha o vstřícného ducha, protože víme, že proti hlasitému volání bude nepřátelství. Toto není hlasité volání, toto je pouze začátek volání. Toto je půlnoční volání, ženich přichází. Ale pokud vůči tomu jednáte nepřátelsky, budete nepřátelští vůči hlasitému volání a budete na špatné straně. Prosím, nebuďte nahněvaní. A nenaštvěte se, prosím. A pokud ano, tak prosím, poklekněte a modlete se. Správná reakce na toto poselství je pokora a jít k Bohu a prosit jej o potvrzení ve vašem životě, jak byste měli reagovat. Slíbil jsem vám více odkazů, kde si můžete vyslechnout další poselství. Pamatujte, že Bible říká, případ ať je potvrzen podle svědectví 2 nebo 3 svědků.
Takže můžeme očekávat, že poselství přijde z různých koutů. Budou sny, vidění, biblická studia, odevzdaní lidé přinášející toto poselství. A zde jsou dvě přednášky od mého přítele kazatele a budete jejich sledováním požehnání. Jsou v odkaze pod videem. Skopírujte je. Jsou jednoduché na zapamatování a nasměrují vás na YouTube. A konečně hostina je připravena. Andělé připravili hostinu, Ježíš se připravuje na příchod. Jsem nadšený, chci jít domů, nevím jak vy, já chci. A Ježíšův problém byl, že čekal milostivě léta, dlouho. Lidé říkají, že nich otálí, proč otálí? Protože svůj lid natolik miluje, nechtěl přijít dříve, protože lidé nebyli připraveni, ale čas utíká. Přišel čas, kdy Bůh musí konat. A protože musí konat, dovoluje, aby se toto poselství milostivě k vám dostalo, abyste ho mohli slyšet, a chce nás velmi brzy vzít na jeho hostinu, večeři Beránkovu. Těší se na svou nevěstu, aby ji vzal domů. Musíme být oblečeni do bílého roucha spravedlnosti. Dovolte Bohu váš i můj život obléci do roucha jeho spravedlnosti. A když naše jméno přijde před soud, bude vidět dokonalé roucho Kristovy spravedlnosti. Ne naše špinavé roucho. Ať vám Bůh požehná. Budu se za vás modlit a ať vám Bůh dá příležitost se za toto modlit. A když se modlíte a studujete, vím, že Bůh vám to ozřejmí. Stojíme spolu bok po boku, dokud Ježíš nepřijde. Nejlepší dny církve jsou před námi. Bůh vám žehnej.